Hezký den, vážení diváci. Dnešní pozvání do studia přijala Antali. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. Antali, velmi zvláštní jméno. Jak se k vám dostalo? To není asi vaše občanské jméno, vidíte? Není, ono, to jméno přišlo takovým zvláštním, prostě najednou jsem cítila, že tam je. Ale i souvisí to s tou multidimenzionalitou, jak se v dnešní době všechno vlastně stává ve více dimenzích a zároveň to je jedno a to samé, tak i vlastně na to jméno se může člověk podívat na své křestní jméno z více uhlů pohledu, z více vlastně dimenzí, tak jak když roztáhnete spirálu a vlastně vnímáte tam na různých těch patrech různá jména a v podstatě je to zároveň pořád jedno a to samé jméno. Já své křestní jméno Ivona třeba také velmi miluji. A je to všechno propojené a je to vlastně zároveň taková vaše osobní mantra. Takže diváci si můžou klidně zkusit i své jméno křestní rozdělit jak kdyby na slabiky a cítit v těle, kde se ta slabika vlastně, kde zní. Někomu může znít určitá slabika třeba v chodidlech, někomu v koruně, v srdci. Můžete se i navnímat, s čím vás ta slabika spojuje. Můžou to být nějaké přírodní bytosti, můžou to být vesmírné bytosti, může to mít nějaký vlastně plán duše, máte i v tom méně zakodované. A když si to budete říkat pořád dokola, to jméno, jak nějakou tu mantru, tak vlastně také vám to bude rezonovat v těle. Já když třeba rozložím to jméno Antali, ono se to líčte dlouze, tak vlastně An je portál An, je to nejsilnější portál ve vesmíru, který táhne světlo a vysoké vibrace vlastně skrz několik dimenzí a vesmíru na Zemi. Takže vlastně stahuju tím portálem tady ty vibrace. To Ta je takové to ukotvení v sobě a Li je takové to rozlití do prostoru. Jsou to vlastně takové vlnky Li, jako nekonečná energie, nekonečná vibrace, která se vlastně rozlívá po celé planetě. A to si můžete vyzkoušet s jakýmkoliv jménem, když ho rozložíte, navnímáte se na něho, kde ho cítíte a co vlastně to jméno přináší. Protože je to váš osobní kód, vaše osobní mantra. A můžete vnímat jedno jméno, je to v pořádku, můžete jich vnímat víc a je to také v pořádku, protože je to součást jednoho. Jak kdyby prostě po schodí jedné budovy, tak je to v podstatě jedno jen rozložené do více dimenzí. Vy jste mi říkala, že těch jmen máte víc? Ano. Tak nám to trošku chodí různé. Přibližte. Jak to u vás funguje, jak jste ta jména dostala? Mně vždycky nějak tak to jméno přijde. Jsou třeba jména, které se mnou rezonují v souvislosti s živlama, že třeba mi přijde jméno, když pracuji s vodou, přijde mi jméno, když pracuji s ohněm. Jsou to vlastně takové mantry, kódy. Někomu může přijít symbol, někomu barva. Já pracuji teda i se symboly, i s barvami, ale ty jména, to jsou pro mě prostě silné slabiky, zvuk je tam. Takže mi chodí různé, většinou je to spojené právě s krystalama. Takže mám třeba jméno Krystaleja nebo Diamantea. Prostě souvisí to s čím, na co se zrovna napojím. A když píši články, vlastně, které stahují z kolektivního vědomí, tak tam se podepisuji Antali, abych se teda pokaždé nepodepisovala jinak. A vy jste mi ještě říkala, že každé z těch jmen souvisí s nějakou dimenzí? Ano, ono teďka se to hodně právě na planetě děje. Že sem přichází multidimenzionalita, že ti lidé, kteří už jsou na to připraveni, tak začínají vlastně vnímat všechny ty dimenze v jedné. Je to, jak kdybyste ve svém středu měla prostě střed a okolo jsou vyzářené paprsky do všech stran, do všech prostorů. Jsou to různé dimenze a v podstatě se sjíždí do jedné. Takže ten člověk už potom nevnímá lineárně ten čas, ale vnímá ho prostě multidimenzionálně, takže nerozlišuje minulost, budoucnost, přítomnost, všechno to vnímá a ve své podstatě mezi těma paprskama přeskakuje a vztahuje si to vlastně do jednoho bodu. To samé je ta spirála, když si roztáhnete vlastně cokoliv, na co se podívám, tak si roztáhnu do spirály a vidím tu jednu věc na několika různých dimenzí a ve své podstatě je to součást jednoho a toho samého, takže když ji vlastně splasknete, tak je to propsané v jednom. A můžete se taky na tu spirálu dívat zevnitř, anebo pohledem zvenku a už to vidíte potom z pohledu té jednoty a to už je úplně jiný pohled. My jsme se v zákulisí i dokonce bavili o filozofickém tématu a to tématu pravdy, které vlastně z hlediska toho, jak vy v současnosti vnímáte, dalo by se říci realitu, skutečnost, nebo co to vlastně vnímáte? Ano. Jak ta pravda, jak na ní nahlížíte z vašeho zkušenosti? Těch pravd je v podstatě několik, protože když jakoukoliv věc právě roztáhnete na té spirále, tak to vidíte z různých úhlů pohledu, každý člověk je jiný, je jinak zaměřený, vidí to jinak. Když se o té spirály odpoutáte, vidíte to z pohledu jednoty. Jsou tam prostě různé pohledy, ale ve své podstatě je všechno pravda.
Já to můžu třeba i nějaké příklady k tomu uvést. Třeba velice moderní v dnešní době dvouplamen. Tak vlastně, když si tu spirálu roztáhnete, tak vnímáte, že na každém tom patře je třeba ten dvouplamen jiný. Pokud se převibrujete ten multidimenzionalitu, tak vlastně na každém tom patře je stejný. A pokud se od té spirály odpojíte, tak vnímáte vlastně, protože v té jednotě je vždy jak všechno, tak nic, jak prázdno, tak plnost, tak vy to vnímáte jak uvnitř, tak venku. Tak jsou dvě možnosti a obě dvě jsou správně. Můžete vnímat vlastně toho dvouplamena, buď že ho máte v sobě, že jste celiství, takže ho venku nepotřebujete hledat. A nebo druhý případ je, že zjistíte, že je ve všech lidech na celé planetě a že je prostě všude. Takže jsou vlastně různé způsoby nazírání a všechny jsou správně. A když jste vlastně v té jednotě a vidíte to z té pohledu jednoty, tak je to sice hezké, ale žijete tady. Mm-hmm. Takže to stejně je potřeba žít i na té spirále. A můžete se mezi ní i přelupávat. Takže jednou jste v této dimenzi, jednou v této. Dá se to i použít vlastně i na třeba, jak jsme se bavili, průvodci. Tak můžete taky vnímat na té spirále, že se bavíte v jednu chvíli třeba s andělama, s archandělama, s mistrama, s nějakýma konfederacema světla. A když se od té spirály odpojíte, tak najednou vnímáte zas buď všechno nebo nic. Takže vnímáte, že všechno máte v sobě. Nemáte potřebu vůbec komunikovat s nějakýma andělama, archandělama. Nebo naopak vnímáte, že je všechno vyzářené do prostoru a zjistíte, že ti průvodci z pohledu jednoty jsou vlastně vyzářené části vaší duše. Takže projekce. Ano. Vaše vlastní projekce. Ano. Vy jste se vrátila, je to pár dní, z velice zajímavé, nádherné cesty. Povězte nám o ní. Byla jsem v takzvané oblasti Avalonu. Já většinou nic nějak nečtu nebo nesleduju, takže jsem neviděla ani žádné mlhy z Avalonu nebo takové filmy, protože mě ty informace zvenku víceméně ruší. Já si stáhnu to, co potřebuji na tom místě. A vždycky mě to zavolá. Vždycky mě to prostě zavolá na nějaké místo. Většinou jedu i tam, kde bych ve své podstatě na nějakou dovolenou nebo tak nikdy nejela. A tady jsem prostě ucítila volání srdce do Anglie, do Avalonu. A bylo to nádherné, protože procházeli jsme, jsou tam menhiry. Takže to šlo vnímat, že každý ten kámen je jiný. Některý vás třeba, když se o něho opřete, spojí s klíčema odemika. Některý spojí se síněma záznamů, s informacema, s knihovnama. Některý je portálem. Z každého vlastně vyzařuje jiný barevný paprsek. A oni se potkávají do jednoho. Tvoří brány. Ve své podstatě i na tom místě jsme viděli takzvaný kruh v obilí. Oni už teďka ty kruhy v obilí jsou i v řepce. Takže byl to kruh obilí v řepce, který z dovou okolností vznikl 22. dubna, což byl den země a ve své podstatě tam byla propsaná země. Bylo tam hexaedr, což je platonské těleso země ve spirále. Čili nepotřeba se na ty kruhy v obilí dívat multidimenzionálně, ne jako na nějakou placku, ale jak vystupují do vrchu a točí se to všechno. A toto byl vyloženě portál do země směrem dolů. No tady vás, jestli můžu, si dovolím přerušit. Vysvětlete mi, a prosím, ne mě tady, ale především našim divákům, jak se tady na kruhy v obilí dívat? Jak je vnímáte vy? Ono je spoustu názorů a určitě každý to může vidět jinak, ale ty kruhy v obilí, na které jsem se navnímala já, tak jsou vlastně vytvořené vědomými lidmi na vlastně taková nějaká energetická konstrukce ve vysokých vibracích a takzvaně se propíšou na planetu. Jak kdyby nějaké multidimenzionální razítko se to otiskne vlastně ve hmotě, takže to ve své podstatě vznikne v nějaké nanosekundě, takže tam ani nikdo nemůže vyfotit nějaké mimozemšťany nebo tak, že to vlastně propsané z kolektivního vědomí do té hmoty z těch vyšších dimenzí. Vy ty kruhy vidíte více prostorově, mm-hmm. Ale já jako člověk, který tuhle schopnost nemám, mám třeba možnost nahlédnout na ten kruh jinak? Pomůže mi třeba nějaká mantra, meditace nebo soustředění? To tak nějak přijde samo, ale možná, že když člověk nepřemýšlel jsem nad tím, ale když by rozostřil zrak, tak jak když se dívá na ty obrázky takové, ty více jde, jak to vystupuje a zadíval se tak, jak kdyby za, tak by mu to nejspíš tímto způsobem vystoupilo. Vy tady ty kruhy v obilí vidíte hmotně a dokonce ještě v pohybu. Mm-hmm. Vidíte všechny kruhy v obilí, tak to jste schopná je takhle ano. rozklíčovat? A to samé i bylo právě v té Anglii zajímavé vidět Stonehenge, protože to je multidimenzionální portál a tam já to vnímám taky z toho nějaké stejné úrovně, že se to všechno pohybuje. Takže zároveň, jak jsou tak ty brány vlastně z toho Stonehenge, ty kameny, tak v tom je jak kdyby nějaký gel nebo plazma, kterým člověk může projít do jiných prostorů.
A navíc se to všechno hýbe. Ono se to točí, protáčí, někdy se zaklapnou za sebe nějaké brány a projdete někam jinam. A v podstatě, když se na tom podívám multidimenzionálně, tak to vidím taky z různých úhlů pohledu. Takže je nad tím energeticky vlastně pyramida nad Stonehenge, zároveň je tam kopule. Je tam toho hodně, co se dá vidět. A je to opravdu multidimenzionální portál, takže z toho lítají paprsky různých barev, které tak všelijak rotují a jdou nahoru. A je nad tím také velké množství lodí vesmírných. A to bych chtěla i divákům říct teda, že vnímám, že se hodně portály na Zemi začínají právě měnit na multidimenzionální. Dříve jsem vnímala, co to vlastně nějaké takové důležité uzly Země, jak kdyby panely světla určitých barev. Že na některých místech byl třeba růžový, fialový, zlatý, nebo ním procházely nějaké třpitky a oni se teď začínají měnit do té multidimenzionální verze, takže vlastně jima prolítává takovým pohybem velké množství barevných paprsků. Stejně tak, jak se mění lidská DNA, mění se celkově celá planeta i lidstvo. Proč myslíte, že to tak je? Že teďka právě planeta velmi vzestupuje. Dříve vlastně se všechno pohybovalo v cyklech, takže vždycky byl nějaký cyklus, kdy ta civilizace vyšla na, jako úplně do zlatého nebo nějakého věku a pak přišel pád. Prostě vždycky přišlo nějaká povodeň, meteorit, cokoliv, co vlastně vyhladilo to lidstvo a začínalo se znovu. A tentokrát je to snad prvně, kdy se vlastně planeta rozhodla vzestoupit i s lidmi, takže my vlastně zažíváme to znovu zrození a tu obnovu za života, což je velmi náročné, protože vlastně kdyby umírají ty staré části v nás a obnovují se nové, takže nemusíme ve své podstatě fyzicky umřít a narodit se znovu do jiného života. My fyzicky umíráme a rodíme se za toho života, takže neustále se můžeme ocitat, kdyby úplně v novém životě. Úplně všechno se najednou změní, ty takzvané kulisy okolo a je to úplně jiný život najednou. Všechno se děje tak za pochodu. Takže transformace v přímém přenosu. Já vám řeknu úplně jednoduše, na co se chci zeptat. Zajímá mě, k čemu posléze budou sloužit multidimenzionální portály, které byly, jak to nazvat předtím, obyčejné portály, energetické portály, protože měly různé funkce, on nebyl jenom jeden typ portálu. To je právě o tom, že se jde do té kdyby nové země a to je nový člověk v mě, který paradoxně v podstatě je starým člověkem země, jak kdyby jdeme dopředu a zároveň zpět, protože je to ta čistota té země, která tu byla původně úplně ten ve své podstatě ráj. Ale tím, jak se propojujeme vlastně s různými galaktickými radami, s různými vesmíry, tak vlastně to všechno nabývá ještě na větších a větších obrátkách. A jde to do té multidimensionality, kde vlastně ten člověk vnímá široký obraz, jak kdyby v jednom. Což je vlastně ten nový člověk nové země, který přichází. To znamená, dítě, když vyroste, tak dostane složitější hračku. Ano. To samé se děje i nám. Mm-hmm. Je to samozřejmě všechno postupně, není to hned. Každý člověk záleží, jak je na to svým vědomím připravený, tak se to v něm začne postupně otevírat. Že právě se setkávají lidé, kteří mají různé schopnosti a když do jejich vlastně energetického pole vejde někdo, kdo třeba tu schopnost nemá, tak najednou ji má. Takže mně se děje běžně to, že když lidé vedle mě stojí, tak vidí to, co vidím já, i když to běžně nevidí. A zase, když já třeba vstoupím do nějakého zorného pole nějakého jiného člověka, tak vnímám jeho. A ono se to všechno promíchává. Právě ti lidé se nějakým způsobem poznají. A vlastně ty jejich schopnosti se spojí. Takže když potom pracujeme třeba s nějakým portálem na nějakém místě, tak je to právě úžasné, když se propojí ty naše schopnosti. Protože já třeba můžu stáhnout nějaké vysoké vibrace, můžu je i ukotvit. Ale když se sejdu s člověkem, který má silnější kotvící vlastnosti a já mám ty nebeské a propojí se to, tak to prostě letí daleko větší rychlosti a je to silnější. Takže my se kolikrát setkáme prostě a každý dá do toho ten svůj silnou schopnost a to se propojí. Že někdo třeba něco stáhne, někdo to ukotví, někdo to jak kdyby uhladí, někdo to dá do toho kolektivního vědomí a ono se to tak nějak děje prostě samo. To... A pracujete s někým takhle? Pracuji, ale není to právě, že bychom se sešli za tím účelem, že někde jdem a chceme tam něco dělat. Ono to přijde úplně samo. Třeba byla jsem u kamarádky s kamarádem tady v České republice na hodně silném místě a jeli jsme tam na výlet. A prostě vydali jsme se do města a najednou jsme šli kolem nějaké rotundy nebo nějakého chrámu a ta kamarádka říká, to je zajímavé, to bývá vždycky zavřené. A teď je to najednou otevřené, tak zkusme jít dovnitř.
Tak jsme šli dovnitř, nikdo tam samozřejmě nebyl. A najednou jsme prostě začali vnímat. A jak jsme každý jiný, tak já jsem viděla obrazy, popisovala jsem jim, co vidím. Kamarád vnímal, co cítí. Ze začátku mu tam nebylo dobře, potom teda, jak se to pročistilo, tak se cítil dobře. Ta kamarádka měla zase jiné schopnosti a všechno se to propojilo a to místo jsme prostě pročistili. Ono si nás zavolalo, prostě to místo si vás zavolá. To samé je to prostě, když jsem měla třeba na Srí Lanku s kamarádkou, vůbec jsem nevěděla, co tam jako jedeme dělat, proč, abych tam vědomě nikdy nejela. Ale prostě jsem tam byla vyslána a také jsme tam pracovali s portály, takže se to vždycky tak nějak uděje samo. Jaká je ta vaše práce na portálech nebo u portálu? Můžete z toho něco prozradit? Já právě jak mám ten silný portál An, který vlastně jde přes různé dimenze a vesmíry, tak stahuju tuto energii zde na Zemi. A ona hodně transformuje. Já třeba, když jsem teďka nedávno byla taková meditace nějaká, a tak vždycky vnímám, i když jsem byla u té kamarádky, taky jsme tam pracovali s více ženama, tak já cítím i ten zvuk, jak to prochází, jak kdyby těma dimenzema, nějakýma časoprostorama, vesmírama, jak to prostě úplně křupe a táhne se to sem. Někdy mám pocit, že to mé fyzické tělo už to nedá, ty tak vysoké vibrace, kde to až jde. A pak jsem překvapená, že se zase jak kdyby otevře ten vesmír a to ještě dá. A že prostě to může protéct, že to se zvládne tady. A pracujete i se spodní částí té energie, která projde, dotkne se země? Já právě, že jsem laděna spíš na ty vesmírné části, samozřejmě mohla bych také, ale vždycky mi v těch, když tak pracujeme s více lidmi, tak kolikrát si i položím tak nějak otázku, si říkám, no jo, a do toho ukotví. A vždycky mi přijde odpověď, o to se nestarej. Ty prostě stahuješ ty vysoké vibrace, ti lidi, kteří se ukotví, tady jsou, a kteří to ukotví, ten paprsek, a ti to prostě stáhnou. Takže já vyloženě se zaměřuji jenom na to stáhnout ten portál a ti další lidé, co tam jsou, tak už dělají prostě nějaké další věci. Někdo to, jak se říkám, ukotví, někdo to vyšle do kolektivního vědomí, někdo si na tom něco zpracuje. Já jim prostě poskytnu tu energii, která tím portálem teče. A i tohle byl záměr vaší cesty po oblasti Avalonu? Ne, ona to vždycky prostě přijde sama. Mě to vyloženě ta oblast zavolá, já vůbec nevím, co tam budu dělat a až na místě. To většinou zjistím, co se tam prostě děje, co tam probíhá a ono se to děje samo. Já to nikdy nějak dopředu neplánuji nebo vůbec nevím, co se tam bude dít. Navštívila jste portály v oblasti Avalonu. Mm. Co ještě dál zajímavého jste zažila, zjistila? No, mně se to vždycky většinou na nějakém místě otevře nějaká schopnost nebo zjistím to až na tom místě, co vlastně jsem všechno schopna. A začalo to ještě před portály Krystaly Země, kde jsem vlastně byla na Maltských ostrovech a taky s nějakou skupinou žen jsme tam dělali meditaci. Dělala se tam meditace s úplňkem a s vodou, pro vodu, pro čištění vod na planetě. A já většinou, když se dělají nějaké meditace, tak já si jedu úplně nějakou jinou meditaci, než dělají všichni. A já jsem tam začala na tom místě vnímat právě krystaly země. A najednou jsem prostě věděla, kde je přesně pode mnou, jaký krystal země je. A začaly mít slova. Vyloženě jsem odříkávala slova a ten krystal se otevíral. A já jsem ho vnímala, kdyby se otevíral jak nějaký lotos a prostě začala zářit. Tak jsem zjistila, že tady tohle nějak jsem schopna otvírat ty zemské krystaly, pracovat s nimi. Aniž bych to někomu řekla, co se mi tam vlastně dělo nebo co jsem tam dělala, tak za mnou přišla kamarádka s tím, že má hodně silové místo, na kterém bydlí v České republice a že tam je nějakým způsobem rušená energie a jestli bych jí s tím mohla nějakým způsobem pomoct. Tak já jsem vůbec nevěděla, jestli jsem toho schopná. Říkala jsem si, tak já to zkusím. A naladila jsem se vlastně na dálku na ten prostor a vnímala jsem tam krystal země pod zemí, který byl narušený nějakou energií, která ho jakdy překrývala. Takže on se vlastně pokřivil a vyzařoval energie, které neměl. Tak jsem se na to zkusila zaměřit a říkala jsem si, tak jak se dají věci materializovat, tak se dají i dematerializovat. Tak jsem ho v podstatě odrušila. Ten předmět nebo tu energii, která tam bránila tomu záření toho krystalu. A on vlastně se mohl odšpuntovat, vyzářit a rozlít se po tom místě. Já jsem vůbec nevěděla, jestli se teda něco stalo nebo ne. Ona to také nikde neříkala. Pak přišla domů a přijela jí velice citlivá kamarádka na energie a to okamžitě poznala. Ta otevřela dveře a řekla, co jste tady dělali. Tady je úplně jiná energie. Takže mi vždycky přijde potvrzení vlastně, že se něco stalo zpětně. Vy pracujete s krystaly země, nejen tady s krystaly země, ale i jste napojena na, řekněte to vy.
Já jsem víceméně nějaký takový vesmírný architekt, konstruktér, zároveň inspirátor, takže stavím i krystalické mandaly a celkově pracuji s krystaly. Ono je to v podstatě, ty krystaly a portály jsou propojené. Je to jak kdyby jedno a to samé, jen viděno z jiného úhlu pohledu, z jiné dimenze. Akorát, že ty krystaly jsou více zemské, více hmotné, ale i oni se dají odhmotnit, dá se do nich vstupovat. A portály jsou vlastně panely světla, které vyzařují ze země. Ve své podstatě vyzařují stejně z těch krystalů. A z těch krystalů se dají stavět úžasné konstrukce, symboly, kódy, klíče, které vlastně v lidech otevírají jejich schopnosti, vědomosti. Všechno je to ukryté vlastně v nás, v našem DNA, v našich buňkách. Stačí nějaký klíč, kterým to odemknete a najednou z toho podvědomí do vědomí vám to vyjde a vy najednou něco víte, co vůbec nevíte, kde jste k tomu přišli a je to tam. Co nahoře se děje s vyzařováním? Kam vlastně ten takže... A to je dobrá otázka. Tak vlastně v tom uzemnění, tam máme energii těch krystalů, které pomáhají těm multidimenzionálním bránám, tedy s energií, s otevřením. Kam posléze ovšem ta multidimenzionální brána, tedy z té země, směřuje? Co je nahoře? On právě, že každý člověk je zároveň i portál, takže každý člověk má kolem sebe takový panel světla, který vlastně někde vyzařuje a putuje. A právě je to o tom, jakýma planetama člověk přišel, jaké má zkušenosti, jaká je duše, tak takový portál sem táhne v podstatě. A když se na něj naladíte, můžete si někdy zkusit prostě zavřít oči a podívat se, jakou barvu má ten váš portál, jaké jsou v něm třeba symboly, kódy, písmo a kde vede. A vlastně můžete vidět, jak každý to má jinak, může to vést přes Plejády a tak dále, přes Sirius, Blue Avians, může to vést úplně do jiných vesmírů. A vy vlastně můžete zjistit, co vlastně tím vaším portálem proudí. A zároveň tyto portály mají i místa. Takže vlastně každé místo energetické, většinou je to na nějakých uzlech, nebo kde jsou pyramidy, nebo nějaké silové místa, tak každý ten portál je jiný, nebo doposud aspoň byl. Byl vlastně vedl z nějakého určitého místa, z nějaké určité planety, nesl nějaké určité schopnosti, kódy, barvy. A teď právě, že se to začíná měnit na ty multidimenzionální portály, takže ty portály už sebou ponesou všechno. Vlastně skrz všechny ty dimenze, skrz všechny ty planety, všechny ty schopnosti, moudrosti, kódy, klíče, symboly. Neděje se to samozřejmě lusknutím prstů, jde to postupně. Tak jak je lidstvo a planeta na to připravena. Máte třeba radu, doporučení, nápad pro diváka, jakým způsobem by zase z toho hlediska těch informací, které ovládáte, které máte vy, jak na sobě pracovat, aby třeba postoupil, poskočil v tom svém vývoji? Tak samozřejmě to asi i všichni ví, že být hodně v srdci, nacitovat věci srdcem a spojovat se jak s přírodou, tak s vesmírem a propojovat to v sobě. Že vlastně jak ty zemské energie, dejme tomu z těch krystalů nebo ty z těch portálů, prostě propojit to v srdci. A o to všechno jde potom do prostoru a už to přichází samo. Takže se to ve své podstatě nějak tak děje. Když dělají lidi věci od srdce, tak to jde samo. Já jsem si všimla, že jste ozdobena překrásným šperkem s velice netypickým kamenem. Můžete prozradit tedy, co je to za kámen? Je to kámen Herkimer a je to vlastně takový novější kámen, dříve o něm třeba lidé moc nevěděli. A právě, že jak se mění planeta a postupují vibrace, tak se začínají objevovat nové a nové krystaly, hodně lemurské i a různá žezla. A pořád s tím vědomím jsou novější a novější. Dají se s nich samozřejmě stavit kdejaké ty geometrie, mandaly a tak dále. Ale vnímaví lidé, když už se navibrují na nějakou vibraci, tak už potom ani nepotřebují ten krystal fyzicky. Stačí se kdyby spojit energeticky s jeho vědomím a on se vám nalije do DNA, do buněk. Vyloženě se do vás nalije ta schopnost a to vědomí toho krystalu. Někdy se to spojí i s tím, že uvidíte někde fyzicky ten krystal, třeba si ho i podržíte v ruce a najednou vám tam vyjde nějaká myšlenka, schopnost. Prostě se na něho naladíte, propojíte se s ním. Mně to tak přišlo předtím, než jsem jela do Bosny, což je taky velice zajímavé místo, jsou tam vlastně pyramidy, tak jsem se chvíli předtím propojila s titanovou aurou, což je vlastně také novodobý krystal, kde vlastně křišťál je potažený titanem, případně zlatem. A já jsem ho vnímala, že ho znám z planety, kde existuje přírodně. U nás na planetě se zatím vyrábí uměle.
A také se ta energie do mě jak kdyby nalila a spojilo mě to s tou Bosnou. Takže ve své podstatě ty krystaly vás i spojí s některými místy, schopností, vědomostmi, ať je to na této planetě nebo i na jiných. Mohla byste třeba ještě trošku povyprávět o těch bosenských pyramidách? No, je to docela zajímavé. Mě hodně teda šly informace předtím a potom, ale na místě jako takovém ne. Protože já kolikrát někde jedu a je tam toho opravdu hodně a mě to automaticky vypne. Mě vyloženě se zapínám a vypínám tam, kde je potřeba. Takže hodně jsem načetla dopředu, že tam opravdu velké množství portálů, což člověk, který tam jede a je vědomý a vnímá to, tak určitě to ucítí. A já sama se vnímala, že je tam i portál na úplně jiný vesmír. Takže opravdu velmi silné energie. Ne pro každého to je, i třeba na té pyramidě slunce, v tom paprsku, který tam září, tak by tam člověk neměl být nějak příliš dlouho. Vyzařujou, vlastně jsou tam pyramidy slunce, měsíce, draka, je tam chrám Matky Země, všechny vyzařují paprsky, portály. Pod nimi jsou samozřejmě krystaly. A je to všechno propojeno s magnetismem. Ty pyramidy se stavěly vždycky na místě silného magnetismu Země, aby se to všechno propojilo. Doporučila byste třeba lidem, aby zavítali na tahle území, na tahle místa? Určitě. Lidem, kteří třeba hledají? A byla byste ochotná je třeba vést? No někdy možná do budoucna ano. V současné době je toho tolik, že lidé po mně toho chtějí fakt hodně, že občas chtějí poradenství nebo léčitelství, abych dělala terapeuta. A to já všechno nemůžu zkombinovat, potřebuji žít i svůj život tady a teď. Takže dělám vlastně kurzy a semináře, kde to proudí a kde vlastně jak to poradenství, tak i to, i ten terapeut tam je. Ale nemohu se věnovat každému osobně. Ale myslím si, že někdy i budu jezdit právě na tady ty místa a vlastně propojovat ty lidi s těmi portály, krystaly Země, s posvátnou geometrií, která se tam nachází. Jaké kurzy a semináře pořádáte? Vždycky to, co mi přijde, já právě, že vždycky někde vycestuji, tam se s něčím spojím, něco prostě vidím, vnímám a to pak předávám lidem na těch kurzech. Takže když jsem například na Malackých ostrovech prošla chrámama elementu, oni tam původně stáli fyzicky, teď už jsou tam jenom ruiny a jsou tam ale vnímat energeticky, se dají navnímat. Tak když nima projdete, spojíte se s těmi elementy, tak mi to zároveň zasvětilo, tak jsem vytvořila kurz elementy. Vlastně, takže se lidma procházím těma elementárníma chrámama, krystalama, portály. Potom přišly krystaly Země, takže jsem začala pracovat s těmi krystaly, tak s lidmi procházíme krystaly Země. Pak mám kurz s portály, kde vlastně pracujeme s portály a pracujeme právě i s různými těmi galaktickými radami, konfederacima světla, kde vlastně společně tvoříme na těch kurzech. Vy jste součástí galaktické rady. Jak vaše práce pro tuhle radu vypadá? A jak vás vůbec kontaktovali, jestli můžete prozradit? Ano, je to všechno propojené. Já spíš vnímám nějakou konfederaci světla, ale zase je to vlastně na různých úrovních, galaktická, mezigalaktická a tak dále. Všechno je to jedno a to samé. A zároveň v podstatě nikdy nemůžete vidět, co je nahoře a dole, protože ty přesýpací hodiny se stále přesýpají a v současné době se dávají lineárně, všechno jde do rovnováhy. Já ani nevím, jak mě kontaktovali, já jsem prostě tam najednou nějak v noci zřejmě byla. Ráno jsem se vzbudila a vnímala jsem nějaké záblesky nebo prostě útržky toho, co jsem tam viděla. Dostala jsem nějaký symbol a zjistila jsem, že vlastně skrz ten symbol jsem schopná kdykoliv do té konfederace dostat, spojit se s jejich loděmi. A právě teď byl velice zajímavý a silný rok, přelom roku 2016-2017, kde jsem vnímala, co se tam děje a byly určité nějaké bytosti, které vlastně jak kdyby se staraly nebo pomáhly vzestupem planety a v tom roce, na tom přelomu 2016-17 se to začalo měnit, začaly přicházet jiné vlastně bytosti z jiných planet a teď se to tak nějak postupně vyměňuje. A to jsem tam vnímala vlastně, jakým způsobem hlasovali, že drželi vlastně v rukou nějaké takové světelné koule, kde z jedné strany byla jedna kdyby barva, z druhé strany druhá a vlastně jedno znamenalo ano, druhé ne. A jak tu kouli otočili, tak ona vyzářila paprsek a většinou vlastně ta, co byla většina, tak se ozářil ten prostor. Takže podle toho si to odhlasovali. A byly tam hodně teďka Blue Avians a bytosti Nové Liry, kteří vyloženě chtěli urychlit
vývoj na planetě, chtěli podporovat lidi, kteří přichází s novýma metodama, novýma schopnostma, takže ti se teďka postupně začnou kolem planety vyměňovat. Proč je Země pro ně tolik důležitá? Země byla vždycky důležitá. Já jsem i vnímala, že vlastně v Líře jsou velice důležité přechody, portály světla, kde se vedly vždycky velké boje právě o ty portály. Že pokud se podařilo některý z nich zavřít, tak tím pádem to světlo nešlo do dalších pater, jak kdyby do těch dalších dimenzí. No a právě ty, když se to kdysi dávno zavřelo, tak ty obyvatelé té Líry chtěli otevřít portál někde jinde a vybrali si Zemi. Vlastně v oblasti tehdejšího Egypta, ještě dávno, dávno před Egyptem a Atlantidou, tak tam otevřeli portál, kterým to světlo chtěli z těch dimenzí stáhnout. Ale byli potom objeveni, takže se to všechno tam srovnalo ze Zemí. Ale pořád je ten portál tam nějakým způsobem probleskuje a je schopen se otevřít, takže neustále tam je ta Země důležitá i z tohoto důvodu. A vaše role v Radě světla je jaká? Můžete prozradit? To já v podstatě ani nevím, já to nějak tak pozoruju vždycky a dostávám odtud nějaké vedení a prostě někde mě to vyšle, někde jdu, něco tam udělám. Nedělám to vůbec vědomě, takže ani nevím, co konkrétně mi tam předávají. Já tam nechodím nějak vědomě. A ve spánku? Většinou se to děje ve spánku, někdy mám vize i během dne, ale málo kdy. Já jsem si například jednou myslela, že tam jak kdyby můžu někoho vzít a ukázat mu to. A bylo to zajímavé, že když jsme se do toho místa blížili, tak najednou já jsem někdy poletím vesmírem a teď se to jako zaseklo. To bylo neviditelné, nešlo to vidět, ale byla tam nějaká jak kdyby sklo, plazma nebo něco a on vlastně nemohl projít, zůstal tam zaseklý. Takže tam se opravdu dostanou jen ti lidé, kteří tam nějakým způsobem s tou radou už někdy komunikovali a byli s ní vlastně na Zemi vysláni. Takže jsou s ní vlastně stále v kontaktu. Pochopila jste smysl toho, že jste byla pozvána do světelné rady nebo do galaktické rady? Dává vám to smysl potom při práci tady na Zemi? Určitě. Já bych ani neřekla, že jsem tam byla pozvána, jak jsem spíš jimi jsem byla vyslána. Mm-hmm. takže je to všechno propojené. Mm-hmm. Že automaticky vlastně komunikuji a jak je všechno právě multidimenzionální, tak zároveň jste na několika místech současně. Takže pořád jsem to já, která je tam, zde a všude možně. My jsme se bavili v zákulisí o tom, že vy taky máte informace, můžeme to nazvat channelingem, nebo... Nevím ani, jestli je to přímo channeling, ale prostě někdy se napojím na to kolektivní vědomí a vnímám, co se teďka v současné době děje. A dříve to mnou doslova protékalo, úplně přesně jsem věděla, co se děje a bylo to docela náročné, protože to vyloženě fakt mnou teklo. Potom jsem se naučila o to, jak kdyby poodstoupit a jen to pozorovat. A tak vnímám, co se vždycky v nějakou konkrétní dobu zrovna děje a nějakým svým způsobem právě i tím, jaké píši články, tak to posílím. Já samozřejmě vidím i věci, které třeba se dějí, ale které nechci posilovat. Takže já vlastně píši pozitivně, píši to, co se vlastně může to ještě přepsat jinak. A lidé vlastně tím, jak to čtou, tak zároveň to v nich proudí a jde to do toho kolektivního vědomí. A ono taky běží hodně energie za těmi slovy. Takže pokud si někdo čte nebo i slyší, jak mluvím, tak vnímá tu energii, která zatím proudí a jde to vlastně všechno do kolektivního vědomí. Takže posilujte to světlo v informacích, nikoli v tu temnou stránku. Já bych se chtěla zeptat i na váš názor v souvislosti s vývojem lidstva. Trošku jsme na to téma zabrousili už na začátku, kdy vy jste vlastně dnes řekla, že Země se rozhodla s námi jít do další etapy, nikoli zopakovat to, co se dělo doposud, tedy že se lidstvo tak nějak protřídilo, bylo zničeno a muselo začínat vše znova. Myslíte, že to má souvislost také s pozitivními a negativními energiemi, které vládnou nad lidstvem jako takovým? Já už to v podstatě nevnímám, já to mám jako v podstatě jedno v jednotě, protože jak jsem tady mluvila o těch přesýpacích hodinách, několika různých cyklech se vždycky přesouvaly ty hodiny, vždycky bylo prostě jednu dobu tady, i když vezmeme třeba ženská, mužská energie, temnota, světlo, cokoliv, tak jednu dobu bylo matriarchát, patriarchát, pořád se to přesouvalo a v současné době to jde vlastně do rovnováhy, kde se ty přesýpací hodiny dají takhle a vlastně všechno se to vyrovná. A tím jdeme do úplně nového věku, nového období,
které snad možná ani ta planeta nezažila ještě. Takže jdeme do rovnováhy. Takže vlastně ty přesýpací hodiny, jak se neustále přesýpaly a jdu do té rovnováhy, tak si mohou diváci zároveň představit třeba symbol Yin-Yang, který vlastně, když se to všechno sjednotí, tak on se otevře jak nějaká brána a člověk se dostane za něj. Tam je jak kdyby ta jednota, mě se kolikrát lidé ptají, co tam je a čekají, že jim řeknu, že tam nějaká úžasná láska, světlo, ale tam to se nedá popsat, tam nejsou pocity, protože tam vše. Máte tam úplně vše, nedá se to popsat a do toho teďka jdeme. Samozřejmě postupně, každý svým tempem. A samozřejmě to neznamená, že nebudeme mít své hranice nebo že si necháme dovolit cokoliv. Je potřeba pracovat s tím světlem, s tím srdcem, ale nevnímat, nebojovat nějak s tou negativitou. A nastavit si hranice. To znamená nepoutat pozornost na to negativní? Ano. Právě já také, když vnímám to kolektivní vědomí, tak vnímám tam různé energie, ale posílím to pozitivní, a vlastně, aby to zesílilo. A jak vypadá vaše práce s kolektivním vědomím, vaše napojení? To vždycky přijde nějak tak samo. Já kolikrát si myslím, že napíšu nějaký článek a pak si sednu a napíšu úplně něco jiného. Takže mě samotnou to většinou překvapí, co přijde. Prostě to asi i nějakým způsobem automatická kresba nebo písmo. Prostě automaticky to píši. A pak samozřejmě, jestli to po sobě přečtu, jestli tam nemám nějaké gramatické chyby, tak si vždycky říkám, co jsem to napsala. A teď jako ten rozum by to chtěl i opravit. Ale vím, že ne, že to mám nechat přesně tak, jak se mi to napsalo, že to prostě tak je. Takže do toho nijak nezasahuju. Prostě to, co přijde, to napíšu a předám. Jak velice ovlivňuje třeba napojení na kolektivní vědomí váš život tady na Zemi? Ze začátku mě to ovlivňovalo hodně, protože vyloženě to mnou teklo a já jsem vnímala třeba jednu dobu, kdy jsem se napojila kdyby na Egypt, ale zároveň to samozřejmě je pro mě teď a tady, tak ke konci Egypta tam hodně byly různé rituály a magie a oni vlastně se pálili a já jsem to všechno vnímala skrz sebe, takže to bylo docela náročné období, ale pak jsem se od toho dokázala kdyby podívat se zvenku a jen to pozorovat. Takže ze začátku jsem chodila do nějakých knihoven egyptských, kde jsem vlastně pálila, otevřela jsem vlastně ohně země a pálila jsem tam určité stránky z knih, tady s těma rituálama, magiema. Pak jsem pálila celé knihy a ve finále jsem spálila celou knihovnu. Takže jste byla v Alexandrii taky? Já jsem většinou právě ve svých životech pracovala s knihovnama, se záznama. Byla jsem vlastně strážkyně záznamů často, takže mám přístup k těmto informacím a mohu s nimi pracovat. Je tady žádoucí, že se vracíte zpět v této době energeticky a ještě tam provádíte úpravy? Ano, dá se to. Všechno se to děje teď a můžete se na to dívat z různých úhlů pohledu, takže ve své podstatě i tu historii můžete vidět různě. Dá se všelijak poupravit. Je to, teď si dovolím takovou docela osobní myšlenku, myslíte, že je to tím, že je hodně lidí probuzených, jejich schopnosti jsou probuzené a čím dál tím více lidí má možnost využívat různé dary? Ano. Se velice rychle teďka probouzíme. Opravdu ta planeta nabrala obrovskou rychlost, stejně tak jako lidé, takže jde to velice rychle. A právě teď, jak to jde do té multidimenzionality, tak se může divákům stát, že se začnou jak kdyby ztrácet v čase nebo v prostoru, že si nepamatují, co bylo včera, že už neví, co se jim zdálo, co bylo ve vizi, co bylo právě v realitě, jak se to všechno slívá. Ale to je jen takový ten počátek. Potom člověk, jak se v tom naučí vlastně chodit nebo orientovat, tak už potom ví. Takže aby věděli, že když se jim to děje, takže je to v pořádku, je to vlastně ten přechod na to multidimenzionální lidství. Co všechno nabízíte klientům, potenciálním klientům nebo lidem, když je něco třeba trápí? Protože šťastní lidé mnohdy o pomoc, o radu nežádají až ve chvíli, kdy mají nějaký problém. Takže mě píše velké množství lidí nebo i telefonuje, tak já se nemohu věnovat všem, abych jim poskytovala nějaké poradenství nebo terapie. Každopádně, když přijdou na ty semináře, tak tam to jede. A nebo ještě individuálně dělám takzvaný atlantský přepis anebo krystalickou mandalu, mřížku, kde vlastně mohu individuálně, osobně pro ty lidi vytvořit
určitý obraz, symbol, k tomu jim napsat text nebo poskládat mřížku a jak kdyby to s nimi propojit. Takže to s nimi začne pracovat. A jelikož jsem inspirátor, tak většinou v těch lidech otevírám v jejich buňkách, v jejich DNA, jejich schopnosti, jejich moudrost. A oni třeba najednou začnou kreslit nebo něco prostě tvořit. I po těch kurzech se to často stává, že lidé začínají tvořit. Máte nějakého svého nástupce? Vychováváte si někoho? Ne, zatím ne. A objevila jste už třeba někoho talentovaného, obdařeného? Já spíš vyloženě spolupracuji s různými lidmi, kde vlastně ty naše schopnosti se propojí. A to je právě také ta nová doba, nové země, kdy se prostě lidé setkají a jak kdyby si ty schopnosti předají. Já jsem třeba setkala s ženou, která vlastně najednou z ničeho nic ještě předtím, než jsme se měli setkat, tak vnímala, že se nachází v nějakém barevném vesmíru. Tak se mi říkala, víte, u mě doma. Když ono je pro mě doma kdekoliv, samozřejmě i tady, kdekoliv se nacházím, tak je doma. A já zase jsem se spojila a díky tomu, že jsem se s ní setkala s rostlinou říší. Takže vlastně se propojují ty naše schopnosti. Není to, že by někdo něco někomu vzal, ale vlastně, když se potkáte, tak se to promíchá. A vlastně najednou vám máte více vizí, více toho vidíte, cítíte. Všechno se to propojí. A ti lidé se většinou poznají a prostě spolupracují nějak tak nevědomě, jde to samo. Vy jste byla několikrát za svůj život zasvěcená, ale jestli jsem to pochopila správně, tak nikdy ne člověkem. Tak nějak samovolně na místě, samovolně, které se vás zavolalo. Ono akorát ze začátku, to jsem právě, mě pořád chodilo, že mám nějaké schopnosti, já jsem tomu vůbec nevěřila, tak jsem si říkala, tak jo, tak já něco půjdu zkusit. Tak jsem se šla, kdyby zasvětit do reiki, v té době to bylo moderní, že? Ale zjistila jsem, že jako co, však to se dá i bez toho, mé ruce hřejí, léčí i tak. Takže jsem to nikdy ani nepoužívala, vyloženě to bylo jenom takové hecnutí, jdu si něco zkusit. Ale od té doby jsem neměla vůbec potřebu se do něčeho zasvěcovat, ono to všechno se ve mně otevíralo samo. Když jsem někde přišla na nějaké místo, když jsem se s něčím spojila, tak se to otevřelo automaticky. Doporučila byste třeba i nějakou ochranu? Já právě, že ochrany nepoužívám vůbec, ale samozřejmě, když lidé mají strach a jsou v té pozici, tak ať si klidně udělají. Mně se tenhle váš přístup velice líbí. Přijde mi obohacující. Jak máte zpracován strach? Ono vlastně, když jste ve svém srdci, tak automaticky vyzařujete lásku, automaticky vyzařujete kolem sebe nějaký světelný obal, takže ani se vám ve své podstatě nemůže nic stát. Ale když máte strach a vytváříte si ochrany, tak tím pádem si to přivoláte. Protože vy říkáte tomu vesmíru, já se potřebuji chránit a ten vesmír řekne, tak jo, tak já vám něco pošlu, ať máte důvod. Ale když má někdo ten strach a pomůže mu to, já jsem samozřejmě, když jsem začínala, také jsem tady tím prošla, tak si ty ochrany dělá a v tu chvíli mu to pomáhá. Takže v tu chvíli je to v pořádku, ale pak prostě dojdete do místa, kde zjistíte, že, jako, že člověk otevřený je otevřený všemu a proudí to ním a nemá potřebu si dělat ochrany. No možná pro začátek je to dobrá mentální škola, začátek, jako cvičení. Určitě, každý si tím asi projde, takže... Takže určitě neříkám, že je to špatně, každý si tou zkušeností projde. Ale samozřejmě zároveň musí být člověk bdělý a vnímat i, co se kde děje a dávat prostě pozornost tam, kde ji má dávat. Není to, že se budu pořád usmívat a všechno je super, to je jako rozhodně ne. Cítíte, že vás volá nějaké další místo? Ono si mě vždycky tak zavolá v tu chvíli, takže ještě nevím. Ale každopádně letos jedu opět do oblasti Biokovo v Chorvatsku, které je velmi silným portálem. Byla jsem tam loni a bylo to naprosto úžasné. Jsou tam pyramidy, jsou tam portály, krystaly země. A tenkrát mi to tam vtáhlo do chrámu země, kde se mi taky přišlo spoustu vizí a informací, což jsem později použila opět do kurzu. Chrámy a portály, kde vlastně chodím s lidmi do toho chrámu země. Tak uvidím, co tam přijde letos. Tam velice krásné je to u moře, jsou tam hory, skály, takže určitě doporučuji. Jedete sama nebo jdeme výprava? Se skupinou. Se skupinou lidí. A budete tam i pracovně? Já si tam docela i minulý rok odpočinula. Že právě předtím, asi půl roku, jsem velmi silně pracovala vlastně na Srí Lance. S portály a s krystaly a bylo to pro mě velmi náročné tenkrát. A já jsem si velmi přála dovolenou. A ta dovolená přišla v tom oblasti toho Biokova.
kde jednak jsem měla nějaké vize, ale víceméně jsem si tam měla odpočinout a nabrat novou sílu a energii do dalšího tvoření. Jaká jsou zajímavá a silná místa v České republice? Já jsem ještě nenavštívila všechny, takže zatím nevím, ale velmi miluji Hostýn, protože ten je kousek vlastně od, já jsem bydlím kousek od Zlína. Hostýn, Bystřice pod Hostýnem je velmi silné místo. Tam ráda jezdím a Znojmo samozřejmě, také plné pyramid, portálu, kde také hodně pracuji s kamarádkou, která přímo na tomto místě bydlí. Takže hodně silné místo a v Praze se po dlouhé době, vlastně už jsem se odhodávala delší dobu, tak teď si mi to zavolalo, půjdu podívat na Vyšehrad, kde jsem teda ještě nebyla. Takže se tam velmi těším, jedeme tam také se skupinou žen, takže uvidíme, co se odehraje. Měla byste poselství pro lidi v České republice? Určitě zůstat v tom srdci, pracovat s tou energií, ale zároveň zůstat bdělý, pozorovat všechno, co se okolo děje, vnímat ty informace, které vám přicházejí a tu intuici. Ale ne vždycky je to intuice, někdy si člověk myslí, že mu něco přišlo a ono je to tak trochu ego, tak opravdu hodně vnímat tím srdcem. To, co vám přijde hned a máte z toho takový ten wow pocit, takový ten řejivý pocit u srdce, tak to určitě běžte udělat a nepřemýšlejte nad tím, jak vám tam pak začne chodit nějaké prostě, ale to ne, to je to určitě ne. Prostě ten první pocit, který vám přijde, tak tomu se věnujte a to udělejte, ať se vám to zdá jakékoliv. V dnešní době se začínají otvírat i hodně nové schopnosti, vědomosti lidí a těm lidem chodí takové věci, které třeba tady vůbec nejsou běžné. A oni si říkají, je, no to tady nemůžu dělat, to nikoho nebude zajímat, to mě neuživí. Tak vůbec ať nad tím ti lidé nepřemýšlí a prostě jdou do toho. Protože ze začátku samozřejmě to asi nebude nějaké, že by se hrnuli lidé a všechno, ale postupně si je najdou. Ti lidé si je najdou a to všechno se začne objevovat. Nové schopnosti, nové profese, nová forma tvoření, tady ty staré, co fungovaly v formě nějakého léčitelství a tak dále. To všechno začíná, kdyby už upadat a přicházejí úplně nové formy, že všechno zrychlené a funguje to úplně jinak. Já třeba vidím, jak progresivní jsou mladí lidé, ale to myslím třeba 12, 13, 14 leté, snad se neurazí děti, protože to jsou už vlastně adolescenti. Ano. Ti to sem přišli vyloženě rozrazit ty staré struktury, rozbít to a jaké mají schopnosti, jak jsou daleko. Jak kolikrát jsou o tom ani neví, ale, ano. Ale mají to tam. Vidíte třeba změnu i v umění? Určitě. Lidé začínají tvořit právě takové ty věci, které by je dřív ani nenapadly. Kreslit různé symboly, pracovat právě s těmi krystaly. Vytvářejí různé esence, jak z olejů, tak z krystalů, s bylinkami pracují. Toho spoustu, co se teď začíná objevovat, takových nových možností. Co hudba a tóny? Tam je samozřejmě také skryto zatím velmi energie, takže lidé, kteří jsou vnímaví, tak mohou vnímat, co zatím běží, za tím tónem, jaká třeba esence, barva, energie. A určitě to také pozvedá, tak jak za hlasem běží frekvence, tak v písmu, v obrazu, když někdo něco namaluje, tak to vyzařuje. Takže vnímaví lidé to cítí. Já vám velice děkuji za vaše silná slova. Za vaše poselství, které jste přinesla. Já velmi děkuji za pozvání, děkuji divákům, že sledují tento pořad. Naším hostem byla Antalí. Děkuji vám. Děkuji.